Ahoj, deskoví nadšenci. Dneska mám pro vás hru Duchové ostrova, kterou nám připravili Fox in the Box a Rexhry. Hra to není úplně nejnovější, ale furt se drží mezi nejlepšíma hrama na BGG. Původně jsem ji vlastně vůbec nechtěl kupovat, protože jsem si říkal, her mám dost. No, ale když jsem viděl furt nějaký příspěvky, jak to všichni hrajou, jak je to skvělý, tak jsem se nakonec rozhodl, že si ji taky pořídím. A udělal jsem fakt dobře, je to prostě skvělá hra a všem to doporučuji. Hrozně se u toho bavím. Tohle video bude mít dvě části. První část bude vlastně vysvětlení pravidel a pro tu vlastně nejjednodušší hru, nebo skoro nejjednodušší hru, kde budeme používat karty rozvoje schopnosti, nebudeme používat kartu pohromy a nebudeme používat žádný scénář ani žádné mocnosti. To úplně nejlepší se takhle tu hru naučit a až pak se může přidávat další obtížnost. I tak si myslím, že budete prohrávat a až začnete vyhrávat, tak si zvyšte obtížnost. Je jich tu opravdu hodně. A než se podíváme na přípravu hry, tak bychom si vlastně měli říct, co je to za hru. Duchové ostrova je hra pro 1 až 4 hráče a zabere vám zhruba 1 až 2 hodiny času. Pokud hrajete sami, můžete hrát za jednoho ducha, anebo můžete mít 2 duchy a hrát za oba zároveň. Ve hře více hráčů ovládá každý hráč jednoho ducha. Ve hře se bráníte proti kolonizátorům, kteří připluli obsadit váš ostrov a chtějí zde vybudovat svoje města a jak mají lidé ve zvyku, všechno znečistit, vykácet a vytěžit. To se samozřejmě duchům nelíbí, kteří žijou na ostrově, jdeme tomu ne v symbioze, ale v poklidu z Dahany, což jsou domorodí lidé na tomto ostrově. Vše probíhá v pořádku až do té doby, než sem začali připlouvat kolonizátoři a začali ničit ostrov. V této chvíli byla představena na ostrov pohroma a ta postupně ničí ostrov. Vaším cílem je tedy vyhnat kolonizátory pryč z ostrova, abyste zase ostrov vrátili do jeho původní slávy a krásy. Tak jo, jdeme se podívat na to, jak se hra připraví. Takže připravíme si desku kolonizátorů. Jako první připravíme zásobu strachu a to znamená, že za každého hráče sem dáme 4 žetony. Jako další zde máme balíček karet strachu. Těch je několik, takže zamícháme celý balíček a 9 z nich vybereme. Nejdříve na balíček karet strachu dáme 3 karty, poté umístíme první rozdělovací úroveň vyděšení, dáme další 3 karty a další kartu úroveň vyděšení. Úrovně vyděšení jsou zde proto, aby vám určili podmínky vítězství. Pokud nemáte zde žádný nový rozdělovač úrovně vyděšení, tak jste na úrovni 1. A to znamená, že vyhrajete poté, co na mapě není ani jeden kolonizátor, buď průzkumník, osada a nebo město. Pokud máte odhalenou již druhou úroveň vyděšení, vyhrajete, pokud na mapě není žádná osada nebo žádné město. Pokud se dostanete do úrovně vyděšení 3, vyhrajete, pokud není žádné město. Takže s přibývající úrovní vyděšení je jednodušší vyhrát. A teď připravíme balíček kolonizátorů. Je rozdělen do 3 úrovní, 1, 2 a 3. V každé je navíc 1 karta, takže z každé zamícháme a odebereme 1 kartu a položíme sem na pole průzkum. Tím nám vznikne balíček o 12 kartách. Dále bychom umístili kartu pohromy, ale jelikož hrajeme v nejjednodušší podobě hru, tak zde používáme tento vytištěný podklad. A teď musíme umístit pohromu na místo pohromy. Dříve se umisťovalo
5 pohromy za každého hráče, ale v nedávné době vyšla errata a teď se dává 5 za každého hráče a pak plus 1. Takže v solo režimu sem dáme 6 žetonů pohromy. No a takhle máme připravenou desku kolonizátorů. Jako další si připravíme desky ostrova. Máme tu 4 desky a za každého hráče se používá 1. Pokud budete hrát ve 4, mapa se staví takto. Asi rozdělení podle A, B, C, D, to už je na vás, asi jak si to natočíte, pokud budete chtít pokaždé to mít trošku jinak natočené, proházené, je to jedno, je to vaše hra. Ale všechny díly se dají zaměnit na jakoukoliv pozici, jsou stejné, takže je to jenom na vás. Pro 3 hráče se staví mapa takto, pro 2 hráče se staví takto, no a pokud se sami, tak se staví takto. Já budu hrát solo, takže si vezmu jenom 1 desku. Jako další, co musíme udělat, je podle symbolů na mapě umístit různé žetonky. Tahle chýše znamená, že na mapě bude Dahan. Dahani, jak jsem říkal v úvodu, jsou domorodí obyvatelé tohoto ostrova, kteří jsou vám k dispozici a pomáhají vám. Dále se zde umístí i kolonizátoři. Tu ten symbol je osada a tento symbol je město. No a dále i počáteční pohromu, což je tento symbol u 4. Mapa se rozděluje na pobřežní území a vnitrozemní území. Pobřežní území je podél pobřeží, takže podél toho Ačka, což jsou tyto 3. A vnitrozemí jsou všechny ostatní. Všechny dílky, části mapy, které sousedí s okrajem, tak jsou pořád vnitrozemní. Okraj se počítá, jakože to je skála. Toto rozdělení je důležité kvůli nějakým mechanikám hry. Žlutá území na mapě jsou pouště, modrá jsou mokřady, šedivá jsou hory a zelená jsou džungle. Také důležité pracují s tím mechaniky hry jako karty schopností a zároveň i balíček kolonizátorů. Dále území spolu sousedí, pokud se spojují aspoň přes roh. Každý hráč si bere jednoho ducha, za kterého bude hrát. V základní hře bez promakaret je jich 8. Jsou zde duchové, kteří se doporučí pro první hru a mají nízkou obtížnost, pak jsou tu duchové se střední obtížností a s vysokou obtížností. Tady máme první stíny tančící mezi plameny a na druhé straně máme jeho složitost. Zároveň přípravu hry, herní styl, na to se podíváme později. Takže doporučuji určitě pro první hru vybrat se složitostí nízká. Jak říkám, je to stíny tančící mezi plameny, náhlý úder blesku, řeka zalitá sluncem, živoucí síla země, pak tu máme střední obtížnost, ta je šmulí hlasem hromu, divoce rostoucí zeleň a vysokou obtížností nenasytné sevření vln a posel snů a nočních můr. Já si tedy zvolím náhlý úder blesku. Každý duch je velice unikátní a má svoje pro a proti, svoje silné stránky a slabiny. Kromě desky ducha získáte i pro první hry určitě kartu rozvoje schopností. Ta vám určí, jaké schopnosti budete dostávat při zisku karty schopnosti. Vezmeme tedy karty silných a běžných schopností a podle karty rozvoje najdeme ty karty, které potřebujeme. Duchové, kteří mají nízkou obtížnost a doporučují se pro první hry s rozvojem schopností, mají i na kartě rozvoje schopnosti tento barevný roh. Pro náhlý úder blesku je to tedy oranžová a tím si usnadním nalezení všech karet. Naleznu tedy všechny karty s tímto okrajem a to jsou karty, které budu používat k rozvoji schopností. To samé provedu u silných schopností. A to jsou karty, které budu moct v průběhu hry získat. Zároveň si každý hráč vezme žetony přítomnosti a tyto žetony krátkodobých efektů. Každý duch má i unikátní počáteční 4 schopnosti. Najdeme si teda
4 karty s odpovídajícím designem našeho ducha a to jsou naše počáteční schopnosti. Každý hráč začíná na jiném ostrově a řídí se pokyny na druhé straně. Je tu nějaký popis a jeho příběh, pak právě příprava hry a herní styl. Příprava hry říká, umístěte 2 své žetony přítomnosti na poušť s nejvyšším číslem na své počáteční desce ostrova. Herní styl, ten nám říká, jak bychom měli za daného ducha hrát. Jak vidíme, tento duch má největší útočnou schopnost, ovládání území a obrana je nic moc a strach a podpora ostatních jsou na střední úrovni. Jdeme tedy umístit 2 své žetony přítomnosti na poušť s nejvyšším číslem na své počáteční desce ostrova. Jelikož hraju sám, mám tady teda pouze 1 desku, takže začínám na této desce a poušť s nejvyšším číslem je 7. Umístím zde tedy 2 své žetony přítomnosti. Pokud máte více než 1 žeton přítomnosti na daném území, toto místo se považuje za svatyni a svatyně je podmínka pro používání některých schopností. A jako poslední musíme dát žetony přítomnosti na desku ducha. Zakryjeme tedy všechny tyto symboly, které mají čárkovaný okraj. Když vám zbyde žeton, dejte ho pryč. Jako poslední v přípravě je nutné vyhodnotit první průzkum. Abyste věděli, jak vyhodnotit první průzkum, tak si nejdříve musíme říct, jak probíhají jednotlivé akce. K tomu, abychom věděli, jak probíhá kolo, tak zde máme takovouhle pěknou kartičku. První je fáze duchů, druhá je fáze rychlých schopností, to jsou ty schopnosti, které mají na sobě nakreslenou tu červenou laštovku, pak fáze kolonizátorů, fáze pomalých schopností, ty na sobě mají symbol této želvy a plynutí času. Začneme nejdřív fází kolonizátorů, abychom mohli dodělat přípravu hry. Fáze kolonizátorů se skládá celkem ze 4 fází. První fáze je vyhodnocení efektů zpustošeného ostrova. Pokud hrajete kartu pohromy, pokud ji nehrajete a hrajete základní hru, jako hrajeme teď, v této fázi se nic neděje. Jako druhá část fáze kolonizátorů je vyhodnocení získaných karet strachu. Jak získají kolonizátoři karty strachu? Karty strachu získávají tak, že karty, které my hrajeme, mohou mít tento symbol, vypadá to jako křičící postavička, a to znamená, že kolonizátoři dostanou 1 strach. Pokud kolonizátoři dostanou strach, ze zásoby strachu přeneseme 1 žeton do oblasti vyvolaného strachu. Když je zásoba strachu prázdná a vše je ve vyvolaném strachu, vezmeme horní kartu strachu a přemístíme ji na políčko získané karty strachu. Dalším způsobem, jak kolonizátoři můžou získat strach, je, pokud jim zničíme osadu, to získají 1 strach, anebo jim zničíme město a to získají 2 strachy. Pozor na to, že strach za osady a města se dá pouze při zničení. Pokud karty říkají, že odstraníme nebo nahradíme nebo cokoliv jiného, strach kolonizátoři nezískávají. Pouze za zničení. Takže takto se získá strach. Buď pomocí karet, nebo ničením osad, anebo ničením měst. Ve fázi kolonizátorů v druhé části, kdy máme vyhodnotit získaný efekt karet strachu, dejme tomu, že bych tady měl 2 karty, vezmeme celou hromádku, otočíme, vyhodnotíme efekt a pak další kartu. Efekt se vyhodnocuje podle úrovně vyděšení. Pokud zde máte úroveň vyděšení 1, děláte úroveň vyděšení 1. Pokud 2, tak 2, pokud 3, tak 3. Vyhodnotíte efekt a oddáte do odhozených karet strachu. Vyhodnotíte druhý a dáte do odhozených karet strachu. Pokud byste získali kartu strachu a zároveň by se zvedlo úroveň vyděšení, tak už v příštím kole v kolonizátoru tato karta se vyhodnocuje podle úrovně vyděšení 2. I když kolonizátoři získali ještě, když byla úroveň vyděšení 1.
Takže pokaždé vyhodnocujeme efekt podle aktuální úrovně vyděšení. No a pak jsou samotné akce kolonizátorů. Jak vidíme tady na mapě, tak tady máme 4 místa. Odhozené karty, plnění, stavba a průzkum. Vždycky se začíná zleva doprava. Takže první akce kolonizátorů je plnění. Pokud na plnění nebude žádná karta, nic se neděje. Jakmile tam je ale karta, tak se podíváme, na jaké území se vztahuje. H znamená, že se vztahuje na hory. Tudíž jenom na místo 1 a 6. Každý kolonizátor má obranu a útok. Jeho životy pro průzkumníka je 1 a zároveň dává i 1 zranění. Osada, tak ta dává 2 zranění a má 2 životy. Město má 3 životy a dává 3 zranění. Zároveň i Dahanové mají 2 životy a dávají 2 zranění. Pokud se tedy nějaké území plení, sečte se útok daných kolonizátorů na místě. Pokud by tam bylo město a průzkumník a na druhém osada, tak na poli číslo 6 by to byl útok 3 plus 1 je 4. Kolonizátoři dávají zranění jak území, tak i Dahanům na zároveň. Pokud je dané zranění větší než 2, tak musíte dát na dané území žeton pohromy. Pokud by tam už žeton pohromy byl, tak poté se jedná o takzvané řetězení a musíte na dané území dát 1 žeton a 1 na další území. Zároveň, pokud by na dalším území byl opět žeton a vy jste dali další, tak se opět řetězí a musíte dát další na další území. Takže bacha na to, řetězení se může rychle dostat opravdu mimo kontrolu. Poté, co dáte pohromu, tak dáte zranění Dahanům. Tady v tomto případě jsou to 4 zranění a je tu 1 Dahan. Dahan má 2 životy, takže zemře. A tím je vyřešeno plnění na tomto místě. Na druhém území 1, taky hory, taky se zde plní a je tu osada. Osada má útok 2, tím pádem musím dát z karty pohromy, nebo z pohromy sem pohromu, udělit 2 zranění Dahanovi, ale přeživší Dahan útočí zpět na kolonizátory. Jelikož Dahan má útok 2 a osada 2 životy, tak osada je zničena a zároveň i kolonizátoři získají 1 strach. Další věc uplnění je také nutné vědět, že pokaždé, když na území přibude pohroma a na území máte žetony přítomnosti, tak musíte daný žeton přítomnosti vyřadit ze hry. Nevracíte ho zpátky na desku, ale musíte ho vyřadit úplně ze hry. Pokud by Dahan získal zranění 1, tak ho otočíme na druhou stranu a tím dáme najevo, že je zraněný. To samé máme zde u osady a města. Pokud osada dostane 1 zranění, tak ji dáme na tuto stranu zadní. A tím máme symbolizováno, že ve vzduchu je jenom 1 baráček a tím, že má 1 život. Tak, u města otočíme na tuto stranu. Tím máme zakrytý 1 domeček a vidíme 2, takže má furt 2 životy. Pokud otočíme takhle, tak vidíme 1 domeček a má 1 život. Na konci celého kola se životy opět doplní, takže pak zase můžeme dát zpátky. To je důležité v tom případě, že nejdříve je fáze rychlých akcí a poté fáze pomalých akcí. Takže když ve fázi rychlých akcí dostane někdo zranění, tak ve fázi pomalých ho můžete dodělat. Vlastně zničit mu ty zbývající životy. Proto je důležité to otáčet. Po plnění následuje stavba. Tato karta říká, že stavba probíhá na každé džungli. Stavba probíhá pouze na těch polích, kde se nachází nějaký průzkumník. Pokud by tedy se průzkumník nacházel zde na džungli číslo 3, postavili bychom zde osadu. Pokud se na území nachází více osad než měst, postavíme město. V každém jiném případě osadu. No a na 8 by stavba neproběhla, protože zde není průzkumník.
Pokud by zde ale průzkumník byl, tak se zde postaví město, protože už zde je jedna osada. No a jako poslední se otočí zde horní karta a to znamená průzkum. Průzkum probíhá tak, že na každé území, které je zde nakresleno, dáme jednoho průzkumníka. Pouze ale v tom případě, že buď je na daném území město nebo osada, nebo sousedí s nějakým územím, kde je město nebo osada, a nebo sousedí s oceánem. V jiném případě se průzkumník nepřidává. A i kdyby bylo na území více osad nebo měst nebo okolo, vždy dáme na dané území pouze jednoho průzkumníka. Pokud by balíček průzkumu došel, okamžitě prohráváte. Je to vlastně váš časový limit. A po všech těchto akcích tak se posouvají karty kolonizátorů. Takže plenění jde na odevzdané karty, ze stavby se stane plenění a z průzkumu stavba. A průzkum zůstane takto otočený. No a to jsou všechny akce kolonizátorů. Tím pádem můžeme dokončit přípravu hry. Tak, vrátil jsem desku do původní podoby a co poslední teda musíme udělat, je vyhodnotit ten průzkum. Takže otočíme kartu, je to džungle, takže na každé pole, kde se nachází město nebo s ním sousedí a je to džungle, tak musíme dát průzkumníka. 8 je džungle a je zde osada, dáme průzkumníka. 3, zde osada ani město není, ale sousedí jak s městem, tak i s oceánem a proto dáme taky průzkumníka. A přesuneme na stavbu. A tím máme dokončenou celou přípravu hry. A teď se podíváme na ducha a karty schopností a pak si projedeme další fáze. Zde máme, jak se duch jmenuje. Zde je velká pěkná ilustrace. Pod jménem máme zvláštní pravidla, kde je vlastně pasivní schopnost daného ducha, která vlastně nám dává nějaké bonusy či další schopnosti. Zde nahoře má každý duch růst. To je vlastně první část fáze ducha. Vždycky si musíte zvolit jednu z těch možností. Je to rozdělené touhletou čárou a musíte splnit všechny pokyny, které zde jsou. Můžete je různě přeskočit, ale pokaždé musíte udělat všechny. V prvním případě tedy si můžete zvolit růst takový, že si obnovíte všechny vaše použité karty a vrátíte si je zpátky na ruku. Získáte jednu kartu schopností. V tomto videonávodu pro první hru tak používáme rozvoj schopností. To znamená, že pokud získáváte kartu schopnosti, vezmete si zde první, pak druhou, třetí, čtvrtou, pátou, šestou a sedmou. Pokud si vezmete silnou kartu, musíte jednu schopnost zapomenout. To znamená, že jednu kartu, jakoukoliv, kterou vlastníte, musíte dát pryč. Pokud je to základní karta ducha, dáte ji pod desku ducha. Pokud je to jiná základní schopnost nebo silná schopnost, vrátíte je do odrazovacích balíčků. V našem případě při používání rozvoje schopnosti dáte prostě pryč ze hry. Jako poslední v tom růstu je zisk energie. To znamená, že získáte o tolik plus energie, kolik je tady napsáno. Další možnost růstu znamená, že si můžete dát na mapu žeton přítomnosti. Šipka se 2 znamená, že to je na vzdálenost 2 území od území, na kterém už máte přítomnost. V našem případě by to tedy znamenalo, že od této pouště, kde máme přítomnost, si na vzdálenost 2 polí můžete dát žeton přítomnosti. Takže by to třeba mohlo být na mokřady, džungly, hory a nebo poušť. Dál už ne. Druhá je s dosahem 0 a to znamená, že pouze na tom území, kde už máte vlastně přítomnost, tak tam dáte další a tím získáte svatyni. Pokud byste si tedy zvolili
tuto možnost růstu, tak zleva doprava si vezmete tolik žetonů, kolik je zde zobrazeno. Můžete to i kombinovat, můžete vzít jeden z energie a jeden z počtu karet. A nebo 2 odsud, nebo 2 odsud. Záleží na vás. V posledním růstu si vezmete opět jeden žeton přítomnosti a umístíte ho na mapu do vzdálenosti 1 a získáte 3 energie. V této části máte váš maximální limit, kolik můžete hrát karet za kolo, v tomto případě 2, až maximálně 6 karet, ale pokud budete mít všechny 4 na mapě, anebo mimo mapu, prostě musí být pryč karty ducha. A tady je, kolik získáte energie za kolo. Energii v kole vy potřebovat nemusíte, ta se vám přenese do dalšího kola. Pokud ale nezahrajete 2 karty, neznamená to, že v příštím kole můžete zahrát karet více. Karty prostě můžete zahrát pouze do daného limitu. Za to energii tu si můžete šetřit klidně x kol. A poslední část na desce ducha jsou vrozené schopnosti. Vrozené schopnosti jsou podobné kartám schopností. Máme zde rychlost, to nám označuje, v jaké fázi se bude schopnost hrát. Takže buď se může být symbol vlaštovky, což je rychlá fáze, anebo želva, což je pomalá fáze schopností. Pak je zde dosah. Jak vidíte, jsou zde 2 žetony, což je symbol svatyně a dosah 1. A cílové území jakékoliv. To znamená, že tuto schopnost, hromovou zkázu, zahraju v pomalé fázi na dosah až 1 od mé svatyně a na jakékoliv území. A její efekt se určuje podle elementů, které máme nazbírané z našich vlastně zahraných schopností, což si vysvětlíme za chvíli. A to je vlastně vše k dané kartě ducha. Pak zde máme ještě karty schopností, kde v levém horním rohu máme cenu dané schopnosti v energii. Po levé straně jsou elementy. Pokud je element zakreslen barevně, daná karta nám ho dá na celé kolo. Opět jako urozené schopnosti známe rychlost, dosah a cílové území. Pak zde máme schopnost, která se hodnotí od zhora dolů. Nemůžeme přeskočit danou část, pouze pokud by nebylo možné ji vykonat. Ale nemůžeme ji přeskočit sami od sebe. Zároveň zde je ještě dodatková schopnost, a to znamená, pokud bych měl k dispozici 4 symboly ohně, získal bych ještě další schopnosti, což je tady například plus 2 strach a plus 5 zranění. Zde máme symboly ve hře. Průzkumník, který jsme si už říkali, je to typ kolonizátora a má hodnotu odolnost 1 a uděluje 1 poškození. Osada, opět kolonizátor, 2 odolnost, 2 zranění a pokud zničíme, dáme kolonizátorům 1 strach. Město, 3 odolnost, 3 poškození a za zničení 2 strach. Dahan, to jsou domorodci, který mají odolnost 2 a udělí 2 poškození. To je silou pohromy a vždy, když jsme nuceni dát pohromu na mapu, dáme ji z karty pohromy. Pouze v případě přípravy hry se bere pohroma z krabice. To je symbol strachu, to je symbol přítomnosti, symbol svatyně, což znamená, že dáme 2 a více žetonů. Rychlá schopnost, červená vlaštovka, želva je modrá schopnost. Pak zde můžeme mít tyto symboly, kde vlastně máme dělící čáru, tak to znamená nebo. Tady máme, jaké možnosti můžete mít při hraní schopnostech pro cíl. Jakékoliv území pobřežní, musí sousedit s oceánem, vnitrozemské, to jsou ty, které nesousedí s oceánem, pak může být cíl území s kolonizátory, nebo cíl bez kolonizátorů. Pokud jsou tady ty obrázky, buď tam může být H, M, P nebo D, tak to znamená, že to je cíl území buď s horami, mokřadem, džunglí nebo pouští. Tento symbol znamená, že to může být cílený na kteréhokoliv vzduchu, nebo je tam jiný, což znamená, že to může být kterýkoliv vzduchu výjima sebe. Pokud ale hrajeme solo variantu, tak to působí i na nás. Pokud je tam vlastně ten znak Dahanu, tak to musí být cíl
musí být území tahany, anebo tam může být pohroma a překlenutá pohroma. To znamená, cílem je území se žetonem pohromy, anebo cílem bez žetonu pohromy. Zároveň se tohleto může aplikovat i na dosah. Šipka značí dosah a číslo znamená, o kolik území to můžu použít od toho území, kde mám svoji přítomnost. Pokud je tam 0, tak to musí být území, na kterém ještě přítomnost mám. Pokud je tam 1, tak je to do vzdálenosti jedničky. Tady je to o vzdálenosti 2 od vaší svatyně a plus 3 znamená zvyšte dosah až o 3 území. Na stupnici přítomnosti to je u ducha. Odkryté vlastně ty políčka, tak můžou být buď, že přidávají energii, nebo hraní karet, nebo tento symbol znamená, že si v každé fázi duchu obrojíme jednu kartu, a nebo máme dispozici element, dokud je odkrytý. A ještě, než se vrhneme na, jak probíhá fáze vlastně celé kolo, tak bych chtěl ještě ukázat nějaké typy karet. Ještě jsou tu 2 vlastně speciální pravidla, nebo 3, tak se na ně podíváme. Pokud je na kartě napsáno obrana, tak to znamená, že dané území snižuje útočnou sílu kolonizátorů. Pokud by kolonizátor měl útok třeba 5 a na daném území zahrál kartu, která přidá obranu 2, tak by dávali zranění jenom 3. To znamená, že sice by furt dali pohromu na dané území, ale už by třeba nezabili všechny dahany. Obrana se sčítá dohromady. Pokud zahrajou 3 karty s obranou na dané území, obrana se sčítá. Pokud je na kartě vlastně symbol pohromy, ať tam je přidat nebo odstranit, tak pokaždé se tím myslí buď na kartu pohromy nebo na to místo na hrací desce kolonizátorů. Vždy se to bere z té pohromy. Takže pokud ji odstraním vlastně z herní mapy, tak ji vrátím zpátky na místo pohromy, a pokud ji mám přidat na mapu, tak ji vezmu z místa pohromy a vložím ji na mapu. A poslední jsou vyžeň a přivolej. Vyžeň znamená, že si zvolím dané území a z toho území můžu vyhnat buď, podle toho se nám to říká, buď dahana, anebo nějaký typ kolonizátora na sousedící vlastně území. Na těch sousedící území už nemusíte mít přítomnost. Musíte mít přítomnost na tom vlastně území, na které to sesíláte. Pak je tu karta, která říká přivolejte až 3 dahany. To znamená, že na dosah 1 s cílem území, kde jsou dahani, to znamená třeba nějaké území, kde je 1 dahan, tak můžu tam přivolat z okolních území až 3. Klidně z více okolních území, protože cílové území je to místo, kde já chci mít těch tahanů víc. Jestli se vám to nezdá jasné, tak toto je obrázek vlastně ze stránky 19 pravidlech, kde je to vlastně vysvětlený piktograficky. Nesmíme ještě zapomenout na poslední unikátní efekt na kartách. Je to takzvané zopakování. Zopakování umožňuje znovu spustit efekt karty schopnosti. Neduplikuje tyto elementy. Opakování nelze ani řetězit. Nemůžu tedy zahrát, zopakovat kartu a tu znova zopakovat. To nelze. Zopakovaná schopnost přebírá rychlost původní karty. Změny, které byly provedeny s ohledem na efekt schopnosti, se přenášejí. Pokud tedy změním dosah nebo rychlost schopnosti, zároveň to platí i na ten kopírovaný efekt. Pokud zopakuji nějaký efekt, můžu ho zacílit někam jinam. Nemusím použít stejný cíl. V opačném případě můžeme zvolit jakýkoliv platný cíl, i včetně cíle, který byl již zvolen. Zopakování schopnosti se nepočítá do limitu zahraných karet. Počítá se jako použití nové schopnosti. Tato karta Energetická bouře říká, že můžu zvolit ducha, ten získá 3 energie a může v tomto kole zopakovat kartu schopnosti opětovným zaplacením její energie. Takže bych mohl zahrát 2x tu stejnou kartu, pokud zaplatím její energii. Ale se to podívá na celé kolo. V první části kola je fáze duchů a probíhá růst. Jak jsme ji říkali, růst znamená vybrat si jednu z těchto možností. Vyberu si tedy třeba tuto druhou část růstu. +2 přidání přítomnosti, takže můžu vzít
jeden z mých vlastně žetonů přítomnosti a dát ho do vzdálenosti 2. Takže ho můžu dát klidně na 1 a ještě jeden, kde mám už na 0. Takže můžu tady na ten ještě dát 1. Tím jsem udělal svůj růst plus žeton přítomnosti až do vzdálenosti 2 a do vzdálenosti 0. Odkryl jsem si teda vlastně 2 políčka, takže už můžu dát 3 karty za kolo a furt dostávám 1 energii. No a teď vlastně teda je druhá část fáze duchů, což je zisk energie. Takže kdybych tady měl plus nějakou energii, tak ji sečtu s touhletou hodnotou, což je teď 1 jenom, takže dostanu 1 energii. No a můžu hrát karty. Moje karty mají cenu 3, 2, 1 a 0. Můžu zahrát až 3 karty, takže bych mohl klidně zahrát tyto 2, protože to je 0 a 1. Takže zaplatím 1 energii a mám tyto 2 karty. Tato karta se hraje v pomalé fázi, tato karta v rychlé fázi. Požehnání hromu je cíl na kteréhokoliv ducha, nemá to dosah, takže to bude na mě, protože hraju sám. A poslové bouře mají dosah 1 na jakékoliv území. A další důležitou věcí jsou tyto symboly elementů. Tyto karty mi dávají dohromady 2 elementy ohně a 2 elementy větru. Zvláštní pravidlo mého ducha náhlý úder v lesku říká, že za každý vítr, který máte, můžete zahrát 1 pomalou schopnost, jako by byla rychlá. Pak zároveň i vaše vrozená schopnost stojí nějaké elementy. Ty se avšak ale nespotřebávají. To znamená, že pokud bych měl 5 elementů ohně, 5 elementů větru a 2 vody, tak provedu jak všechny ty vrozené schopnosti, tak i moje zvláštní pravidlo bleskově je rychlý. Počítá se pouze to maximum a zda splňuje tu podmínku. V tomto případě by to znamenalo, že bych mohl zničit 1 osadu, ale další level říká, namísto toho můžete zničit jenom 1 město. Takže v této fázi bych si mohl vybrat, jestli chci zničit osadu, anebo město. Zároveň pak další level říká, navíc zničte další 1 město nebo osadu, a další říká, je další město nebo osadu. Takže pokud bych měl 5 ohňů, 5 větru a 2 vody, mohl bych zničit až 3 města, anebo 3 osady. Poté, co zahrajeme karty a zaplatíme jejich cenu v energii, je rychlá fáze. To znamená, vyhodnotíme všechny karty, které mají symbol té vlaštovky v rychlosti. Zároveň nemůžete si nechat rychlou akci do pomalé. Pokud tu kartu nevyužijete, tak vám propadá. Pouze ty elementy zůstávají do konce kola. Dále následuje fáze kolonizátorů, tu už jsme si vysvětlili. Pak je fáze pomalých akcí, ta probíhá úplně stejně jako fáze rychlých schopností a nakonec je plynutí času. Plynutí času znamená, že všechny jednotky, které byly poškozeny, si doplní životy a naše spotřebované karty se odhodí. No a to by bylo skoro všechno. Ještě poslední, co vás teda zajímá, vlastně jak hra končí, kdy můžete vyhrát a prohrát. Prohrát můžete ve 3 případech. Pokud vám zničí všechny přítomnosti na mapě. Druhý způsob je, že vám dojde čas tím, že vylízáte karty kolonizátorů. No a třetí způsob je, že budete mít všechny žetony pohromy pryč vlastně z té karty pohromy. No a jak můžete vyhrát? Takže splníte dané podmínky vítězství na vlastně těch úrovních strachu, anebo že vylízáte všech 9 karet strachu. Potom automaticky vyhráváte. Pokud by se nám náhodou stalo, že v daném kole zároveň prohrajete, vyhrajete, tak nakonec vlastně vyhrajete, protože se váš duch obětoval pro dobro ostrova. Takže z toho můžete mít takový dobrý pocit. A to je bylo všechno. Bylo to vyčerpávající, dlouhý, ale snad jsem to všechno podal dobře a srozumitelně. Pokud se vám video líbilo, dejte mi like, odběr, komentář, budu za to úplně hrozně rád. Hrozně mi to pomůže v další tvorbě a
Můžete se těšit na druhé video, kde se podíváme na komplexnější mechaniky hry, kde si představíme mocnosti, tematickou mapu a další. Už vás nebudu zdržovat, mějte se hezky a příště ahoj.